nejlepší play. Au! Učí se mi kabule, jo. Haryše je vymrdanej, debil, jo. Ty vole. Padaj! Jojda. No to jenom. Byli je. Jo. Nevidí děvky. Komu říkáš děvky ty? Máme důkaz, že si doopravdy Anička popsala ručičky. Lucinka taky, když to není moc vidět. A já taky. Takže Matýsku, tady můžeš vidět, že Deniska má pravdu. A Ano, Matýsek, tady, vidíte to? Aničko, toč. Natoč to! Hele, a teď si natočím já a ulítnete. No, tak a můžu natáčet. No, si sem dát Co? Můžu natáčet, jo. Já už bliju, vole. No. Ale já jsem si na to nějak zvykla, na to točení. Ne, já spadnu neblbně. Ježíš. Musíš točit na mou stranu, aby jsem ti viděla. Ne, já budu točit na to, já se mám radši. Tak ale já v žabkách nevím. A koukni se na mě občas, jo? Dole upadá! Leželo pomalý. Co to A tu rašku všechny, jo? Ne, tohle ne, vole. Tohle jo, to je nejlepší. Ty máš úplně úžasnou film. No, radši, já dotočím. Ličinka, kuku. Pak ještě zatočíš ty, jo, Dublejt. A potom mi počíš ty kroksy, jo. Abych vás roztočila víc. No to úplně... A pak si stoupnu, ty bude to ulítnem. Dneska Turková nás tady proti točením, jako... Denny, já mám nápad. Kdybychom běhali takhle v té trávě, a najednou bychom lehli. Nás neviděla. V té trávě. Tam jsou zmije. A klíš to. Tak ale budeme tady běhat, bylo aspoň mě padat. Tak dělejte. Ne, teď točím. Lucinka Lávová má závrať. A tak to, kdo to má závrať? Já! Kafe vyblita. Taky moje, ty vlasy, a teď budu točit já. Počkej, ani vyměníme botičky. Spíš, atencionky. Ty vole, jak motá hlava. Já vůbec nevidím, ty vole. A ty, hele, dám sem nosu. No, to vím. Do nechat, já nechci spadnout, tak to já se nechci zabít. Ne, to je rychle, vole, ty vole. Atencions. We are champions. Ty se posleduje.